Z lidí, mé jméno je Lixai, Hero a dneska jste si určitě všimli, co je to kolem mě. To je Minecraft. Bude to první série z Minecraftu. Jinak tato minihra se jmenuje Knockback FFA. Je to na serveru mikemetzl.correlance.eu. Můžete se připojit, budu tady určitě hrát a tak. No, nevím, jestli to bude série. Bude tu série, když tenhle první díl bude mít úspěch. No, tak se snažte, aby to byla série. Jinak z Minecraftu bude hodně videí. To vám slibuju. Protože mě hodně baví. A určitě i některé z vás, kteří to hrají. Spadl hned. Takže, my jdem někoho zabit. No tak jsem se zabil sám. Skvělý. A jdu za tím, který to vytvořil. Tak jsem se bugl. Nepřežil to. Skvělý. No tak já jsem to taky nepřežil. Yes, přežil. To asi nevšímejte, to mi někdo napíše na TeamSpeaku. Potom na konci videa se můžeme podívat. Tak. My jdem takhle. Kde je někdo? Tam je. Tenhle, který to vytvořil, tenhle server. Tak jsem ho netrefil, za ním jde VIPčko. Takže, jdem na tohle Simon 4, několik 4. Skoro jsem zemřel. Tak jsem zemřel. Tak. Ale jakože úspěch, myslím, že aby tak aspoň 20 lajků bych si přál. Tak jsem to chtěl vysvětlit. No tak teď jsem se sám zabil. Ale je to fakt těžký tady. To jste neviděli, nikdo to neviděl. No, teď nevím ani proč. Tady někdo spadkal. Ty krásou lidičky, tady někdo ne. Prosím, ne, škoda. Škoda, že tady nejde určitě ten blok. Pojď sem. Kam on mi tam dal blok? Ty kokos. Tak tohle nevím ani jak jsem udělal. Jinak za chvíli jsou Vánoce. Tak vám přeju hodně šťastné Vánoce, aby byl bohatý Ježíšek. A tak dále, lidičky. Tak já se těším hrozně na Ježíška, co mi přinese. To ten to nečekal teda. No tady máme dost kilitý, krásno. A tohle bude můj další. Tak, další kill. Jako, není to tak lehký, ale teď mám nějakou. Tak. Je další už 4 do enderperly. Ty enderperly jsou k tomuhle. A jinak je dostáváte za killy. A teď mě dobře teda odprásku. No, se byli zase flight, kámo.
Můžete vidět moje heslo. Stejně jste za můj nick. Takže ještě si dáme tak 10. 10 týdlech životů. A potom asi už bude konec. Jinak dejte odběr na tenhle kanál. Už máme jich 5, takže jsem šťastný. Já už vím proč. Proč tohle nás to sem vrátí, protože ona zabije normálně tímhle tu tyčku, že ne, že spadnem, ale normálně, chápete. Určitě to chápu, Minecraftáci. Ještě máme 8. Co? Tak. Ne. Nespadl jsem, Simone. Ne, kam ten se tam odběhl? 7 životů, ty krásu. Já to budu počítat v duchu. Už jenom 6. Já jdu za ní. Ne, on se mě všiml. Škoda. Nedělám si srandu, nebude to na 10 životů. Bude to normálně. Come on. Tady je moc mezer. Se zabijem na zájem, prostě plíďu pídu. Come on, do jedné díry prostě. To byl jeden blok od té díry. Jinak bude speciální díl z Minecraftu s mým kámošem Martin, ale příjmení nechci říkat. Nechci, abyste ho nějak hackli. Nebo že byste ho mi ho ukradli. Zase kámo. Kam tak to jsem, co jsem to udělal teď? Se tam teleportuje, ty krásu. Kam ne, on jeden blok od to díry. Kam, to je hrozně těžký tenhle minihra, zkuste si to na tomhle serveru. Už jsem ho říkal, a jinak to máte tam ještě v té tabulce. Simona zhodíme určitě. No, nezhodíme. Škoda. Kam ty krásu, to je těžké, já se teleportovat s tuhle enderpearl. Aspoň, že se nespadl. Kamu, jaký rej... On mě netrefila, jo. Čau, generále. Škoda. Tak.
Já takhle se postavím nahoru. Tak. A už tady skáknu. Jinak tohle je takový, že můžete si skočit na tamtu, na ten dance spawn. To je pán. Tak mi to, protože jsem zavřel. Papa. Když tam něco píšu o speedu, já to zkusím.